krásný den z ateliéru Kepičová. Dneska mám tady návod na tady tu malbu, kterou jsem malovala podle téhle fotky. Tu jsem pořídila v Klášterci nad Ohří v zámeckém parku a rozhodla jsem se si ji doma namalovat a možná by to pro někoho mohlo být užitečný, takže z tohohle důvodu sem dávám návod, který jsem dost sestříhala, aby to bylo dokoukatelný a budu se v něm snažit popsat nejdůležitější momenty malování. Vy už vidíte první a to je, že si zamaskuju maskovací kapalinou bílou lavičku, abych se nemusela starat o to, kde mám vynechávat nějaký místa bílý. Tak dalším krokem je, že navlhčím celou oblast toho obrázku, toho papíru a budu tedy jako první krok malovat mokré do mokrého. To znamená, to možná někdy v návodech taky slyšíte, takže je to tak, že pokud si navlhčíte papír a malujete na něj tekutou barvou, znamená to, že malujete mokré do mokrého a docílíte tím takový ten rozpouštěcí efekt. Tady tu metodu mokré do mokrého ráda používám na začátku malování na první vrstvu, kdy si chci jakoby rozvrhnout, co kde je, a zároveň chci zachytit třeba nejsvětlejší nějaký části toho obrázku, což jsou pro mě tady u té fotky třeba jakoby ty horní části stromů a dole louka. Tak. Já budu tady pokračovat v malování, ale teď mám chvilinku čas, než se dostanu do dalšího bodu, poděkovat vám, protože můj kanál dosáhl 1000 odběratelů, za to jsem každému jednomu z vás velmi vděčná za odběr. Pokud jste odběr ještě nedali a sledujete moje návody a chtěli byste další, tak určitě taky se přihlašte k odběru. A moc vám za to děkuju, protože každý odběratel a každý komentář mě vždycky velmi posune v motivaci jít natáčet další video. Tak, zpátky k malování. Teď můžete vidět, že jsem vzala takovou světle hnědou barvu a okrovou a napojuju dolů, jakoby, nebo ne dolů, ale směrem dopředu tu cestičku, kterou vidím, u které je ta lavička. Tak já jednotlivý ty barvy napíšu určitě do komentáře nebo do popisku videa, abyste věděli, s jakýma barvama jsem pracovala. Tady to je nějaký okr a zbylý barvy určitě popíšu taky. Nebylo jich mnoho, celou dobu jsem malovala přibližně asi se 4 barvama, které jsem mezi sebou různě mixovala. Tak teď můžete vidět, že mám teda vršek stromů, mám louku, mám cestičku a vracím se zpátky s takovou modrozelenou barvou, kterou vlastně vytvořím přechod mezi tou hlavní částí té louky a pozadím. Možná teď někdo namítá, proč jsem třeba nezačala tou modrou a tak ještě, nebo ne namítá, ale mohlo by to jako vyvstat jako nějaký dotaz, takže to rovnou vysvětlím. Já tady využívám toho, že ten papír postupně schne a zatímco jsem namalovala ty věci v té první části, ty zelený, tak mi papír trošičku zaschnul a já teď můžu v klidu namalovat tam tu linii, aniž by se mi to vsáklo do té zelené barvy, té louky. Takže prostě využívám postupné schnutí papíru a můžu si tam udělat takovejhle předěl toho pozadí. V tenhle moment mám už
jakoby první vrstvu toho obrázku hotovou. Papír už mám kompletně, bych řekla, zaschlej. Vy to vidíte trošičku zrychleně, takže pokud budete zkoušet podle toho malovat, tak taky věřím, že to nebudete malovat takhle rychle a papír vám mezi tím stihne zaschnout. Já už jsem teda v druhé vrstvě, kde dělám stíny pod stromama a tady bych se ráda zastavila, protože si můžete všimnout, že mi zůstala vlastně, zůstal mi proužek té louky, pak je proužek stínu a pak je zase louka. Tady to si myslím, že je docela důležitý moment, který může v tom obrázku vytvořit takový trojrozměrný efekt, protože pokud střídáte světlou část s tmavší částí a pak zase světlou částí, tak to vytváří dojem, že koukáte jakoby do prostoru. Takže tady to jenom bych chtěla na to upozornit, že je dobrý tam nechat proužek ty louky, ostatně tak to vidíte i na fotografii. Tak další tip pro začátečníky je, že čím jsou k vám věci blíž, tím je vidíte zřetelněji. To je důvod, proč já tady už nějakou dobu ťupkám takový kousíčky jakoby trávy, nebo směrem ke mně vidím, že tu leží list nebo něco jiného, takže to je důvod, proč já už teď můžu začít dělat takový detaily a čím jsou ke mně blíž, tím tam dělám tu strukturu větší. Tak a když už jsem u těch pravidel, tak tady ještě ukážu tu fotku, podle které kreslím. Vy ji můžete vidět s takovou mřížkou, pokud už třeba malujete díl, tak víte, že to je kompozice podle takzvaného zlatého řezu. A to znamená, že obraz je jak vertikálně, tak horizontálně rozdělený na třetiny. A buď v těch liniích, nebo v těch spojích by se mělo odehrávat něco zajímavého, aby to bylo koukatelné pro pozorovatele. Vy můžete vidět, že horní linii jsem umístila tam, kde mi vlastně končí ta louka, nebo tam, kde já vidím, že mi končí, ona tam nekončí, že jo, pokračuje dál. Ale jenom, abyste věděli, že i tady ty malby přírody nebo vlastně čehokoliv mají vždycky nějaký pravidla, kterých je dobrý minimálně na začátku se držet. Samozřejmě pravidla jsou od toho, aby se porušovala, takže se toho nemusíte držet striktně, ale třeba když si pořizujete někde nějakou fotku, tak je dobrý zapnout si tady ten rámeček na mobilu a tady toho zlatého řezu můžete využívat. Tak to jsem vám řekla a teď už můžete vidět, že jdu tady zabrušovat do těch stromů, do korun stromů. Jdu zkusit udělat takový jakoby náznaky listů, abych to tam víc jako definovala, že se jedná o stromy. Když jsem psala na Facebooku, co by vás zajímalo za návod, tak hodně lidí napsalo, že by chtěli návod na malování stromu. Já v tom nejsem úplně, jako nevím, nikdy jsem třeba nemalovala samotný strom nebo tak, ale samozřejmě, že když malujete přírodu, tak tam ty stromy jsou, tak já tady vlastně naznačím, jak nad tím přemýšlím já nad těma stromama. Snažím se v tom nehledat úplně nějakou velkou vědu. Strom je objekt jako jakýkoliv jiný, takže to, co je pro mě důležité, je, aby na stromě byla nějaká světlá část, nějaká barva, která je tomu stromu přirozená, a pak nějaký stín. Stín na listech nebo pod korunou stromu a pak taky stín pod stromem. Proto jsem taky začínala tou světle zelenou barvou, kterou jsem si nechtěla úplně rozpít s tou modrou barvou, protože pak by to všechno mělo takový jeden jakoby modrý nádech a já jsem tam potřebovala zachovat úplně jakoby ty nejsvětlejší místa, který osvětluje sluníčko.
A další věc, která dělá strom stromem, je kmen a větve. Takže to můžete vidět, že do toho jsem se pustila teď. Dělám to barevnou kombinací modrý, zelený a tmavě hnědý. Osvědčilo se mi přimíchat ty barvy toho stromu do barvy toho kmenu, protože všechny ty barvy, které jsou někde vedle sebe, tak od sebe berou takový nádech, takže tady to takhle používám, že třeba nevezmu černou barvu, ale prostě namíchám si tmavou barvu za pomoci tady ty kombinace. Tak, co je důležitý u těch kmenů, že je malujeme až teď na závěr, protože zase, kdybyste je dávali někde do těch prvních vrstev, kde nebudete mít pořádně zaschnutý papír, tak se vám ta černá rozjede třeba do té světle zelené louky, což určitě nechceme, takže proto jsem s tím vyčkávala až tady na tu pozdější dobu. Tak a v téhletý chvíli já už vlastně si hraju s takovýma detailama v té stromové části a je to jenom o tom, kolik tam toho chcete prostě udělat. Jo? Někdo třeba už s tím bude spokojený, protože už pozná, že jsou to stromy, a někdo bude dál prostě přidávat, ťupkat zase dalšíma třeba tmavšíma barvama, aby si to prostě udělal k obrazu svýmu. Tady je to prostě na vás, jak moc to chcete podrobný. Tak za mě už je to skoro dostatečný. Akorát co vidím teď, že to taky vždycky vznikne za pochodu, že tím, že jsem třeba udělala nějaký detaily na těch stromech, tak mi teď přijde, že ta cesta je jako hodně hladká, takže vemu barvu na štětec a takovým plochým tahem, nemám ten štětec moc namočený, abych tam udělala vlastně strukturu toho štětce na tu cestu. Když budete mít ten štětec hodně namočený, tak vám to tu strukturu neudělá. Proto se tady tomu se třeba říct, tady to ještě úplně tak není, ale někdy se využívá, že máte skoro úplně suchý štětec a jenom s ním přejedete a vlastně tam dostanete tady tu strukturu. Tak to je dobrý vyzkoušet někam bokem na papír, jestli je ten štětec třeba dostatečně suchý, a zase nemůže být tak suchý, aby vám to nekreslilo. To chce prostě vyzkoušet. Tak já tady dodělám ještě nějaký detaily na cestě a teď už mi vlastně schází jenom odstranit tu maskovací kapalinu z té lavičky. Dávejte vždycky pozor, abyste měli zaschnutou tu barvu kolem té lavičky, abyste si nerozmydlili ty barvy mezi sebou, co už tam máte namalovaný. Tak maskovací kapalina se mi podařila odstranit a teď potřebuju vlastně ještě doladit tu lavičku, udělat na ní taky stíny a budu mít hotovo. Já doufám, že se vám tenhle ten návod líbil. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, odběr. Já se budu těšit u dalšího videa a pokud by vás zajímalo ještě jiný malování krajiny, tak vám dám odkaz do pravého horního rohu, protože jedno video o krajině už jsem dělala, tak se můžete číhnout i na něj. Mějte se hezky, já vám přeju krásný dny. Ahoj. Day.